Zde u Georgia Gomelského jsme byli asi v 89. roce po benefitním koncertu, který právě Bob pořádal ve snaze podpořit zajištěné, tedy za uvězněné přátele. Giorgio Gomelský s Bobem uspořádali velký koncert v New Yorku. A zde právě jsem viděl Boba, jsem si dnes právě vzpomněl na Boba, jak jsme zde seděli. Takže spíš tedy jenom stručně k jeho práci. Pro mě bylo vždycky jako závažný vidět, že lze mnoho udělat i v podmínkách, které jsou nejen krajně nepříznivé, ale prostě v podstatě finančně takořka nemožný. A takže sám úplně bez cizí pomoci, zcela nezávisle, začal sbírat české materiály a dávat je do sborníků. Chtěl bych jenom podotknout, že to vše v podstatě ve vlastní režii, ve vlastním čase. A hlavně, a co pokládám za důležitý, je, že naprosto zřejmě ukázal, že toto lze i v podmínkách, které se zdají nemožnými.